A tohle je budovna bývalé sladovny, pivovaru, která teďko je přestavována na multikulturní vzdělávací centrum Kroup nad Vltavou. Čerpáme na to dotace z Ministerstva kultury z Národního plánu obnovy, na kreativní centra, majetek města. 200 milionů korun, 70 milionů korun ze Státního fondu podpory investic na snižování energetických náročností na brownfieldy. 30 korun z IROPu na potom bude na vnitřní vybavení, protože vznikne nová knihovna, nová základní umělecká škola a nový dům dětí. A to bude pěkný, industriální architektura. A vlastně vykopli jsme tu rekonstrukci toho náměstí přestavbou bývalého obchodního domu Máj, to byl takový komunistický výtvor, z který jsme teda udělali radnici. No a tohle je pozůstatek, které je bohužel soukromé a zatím se nám ještě nedaří dohodnout. Tak aspoň aby fasády tady. Fasádu doufám, že nás nechá jako udělat. Jasný. A toto bude hezky. Kdy to dokončíte? Listopad 25. A tam se staví co? Na té druhé straně, jako to vedle je, toho mlýna. Vedle tohle to je soukromá investice. Aha. Tam vlastně budou nahoře byty a dole bude obchod služby. A to vám jako pěkně vytvoří to náměstí, vytvoří, ne? Tím chceme vytvářet to náměstí. Přesně tak. Tam budou nějaké kabány nebo něco takového. Tak chtěli jsme, a teda to, že částečně byl pozemek města, my jsme na to nechali udělat územní studii, architektonickou studii a snažili jsme se o takovou jako dostavbu toho městského bloku. Tak to, dneska vzhledem k tomu stavebním zákonu je to velice problematický, no, udělat ucelený blok, jako se dělalo třeba v 19. na začátku 20. století. Tak doufejme, že to lidi jednou ocenějí. Jo, ocenějí, určitě. To vypadá, to je dobrá myšlenka, je to vlastně uzavřete a bude to skvělý. Tak Švejka tady máme za prvé na aktivitu naší skupiny švejkologů, kterou vedl pan tajemník Hájnc, tady tajemník městského úřadu, pan magister Hájnc, který vlastně se o to nejvíce zasloužil. Vybral se na to sbírka, takže to zaplatili občané. A proč Švejk? A proto. Je to skutečná postava drogista Vaněk, tak to skral. Jasně. Tak ta drogerie tam na náměstí do dneška funguje. Takže je to skutečná, jedna z málo skutečných postav, tak proto jsme si přivlastnili i trošku toho Švejka. A vidíme, že to je oblíbené místo. Ano, nejen dětí i občanů. Ano. Máme to do posledního detailu. A dokonce jsme jedinou sokou na planetě, kde Švejk má nejen pejska, ale ještě jedno zvířátko. Jo. Na hovínku masařku. A nebere vám to někdo? Jednou za pět let. Ano, ale vidíš, že to tam máte přilepené, jo, to prošroubované. Moderní technologie. Tak to trošku ten Švejk. A s pejskem chlapec taky. A že on má teda živý. Jo. No a tohle ta dlažba, která tady je, tak už jsme našli po tisíce manáků samá zvolku, to je původní z toho roku 1903, rozebraná, učištěná, doplněná, podle fotografii a antické místo. Ne, tak původně. No, starostu mi to říkal, jak udržet tady ten život. Takže i proto i my se snažíme sem dostat nějaký to bydlení. A to je teda obrovský. Tak to se tuším. Ten musí nějak vyberet. Jo. Tak asi co jim. No tak leckam se to, přeci jenom to bereme jako to zdravotnictví a někteří lidi to taky tak berou, někteří lidi to berou hodně na ty peníze. Jo. No. Já budu to svočit. A není to zrovna zlehkání? Je to zrovna. To je krásný. Tak. Teďka poměrně nový vydání. Tak to moc děkuju, to je úžasný. Děkuju, to se rád na to podívám. Já to celkem znám, ale tohle vydání nemám, to je nádherný. Pane tiskový mluvčí, knihu máme vyfocenou, jo? Určitě, určitě. To je důležitý. Kalupská Bible. Ano. Tak se mi potěšili. Budeme. Jo, ať se vám dá čas. Všechno nejlepší. Děkuju. To je vlastně ta ulice. Je to jako nastálo. Ano, to je ta ulice, kde je vlastně i ta druhá strana. Jo, to je ta trať. Tam, kde to je vlastně.
To je taková vzpomínka, jak to tady kdysi. To je teda hezký, dobrý nápad, to tady takhle. To je strašně různý, to je docela opravdu překvapen. No, kdybych měl, ale kterou tak jde za 5 minut, tak se nás